A nebo bohouš, Taky vedle. a nebo fanouš, Taky ne. Taky ne. Taky si takový jméno. taky svatouš, Taky ne. staňouš, Ne. ani bohouš, Taky ne. ani jarouš. To už Taky jste ne. říkala. Kluci, mějte se. Taky. A buďte furt veselí. Jo, vy taky. Vy taky, no. A nežeňte se, ti kluci. A vy se nevdávejte, nikého si neberte, stojí ho všetci Za hovno, že? Ano. Oni ještě se žení proto, aby jim ženská uvařila, uklidila, oprala. A oni si chodí za babama druhéma. Ať vás ani nenapadne soudružko děvo, abyste si nekého vzala žádného takového. Nebo, no jak se bojí, jo, už se ztratí. Tak to můžeme být rádi, že jsme na chlapi všichni. Jež, on se přiznal. Ten druhý taky. Já ho zmlátím, no počkejte, až bude. Počkáte si na nás, jo? Já jim zmlátím, ať se třesou vše. Kluci a holky, mějte. Taky. Vy taky. Píšu do Prahy. Piš, píše do Prahy, nebo co? Stížnost. Já to na vás řeknu, že se nechcete. Já si ho zaplatný, paní.